Dobré ráno, milý bratře, dobré ráno, milá sestro, ať pokoj Pána Ježíše, ten pokoj, který přesahuje veškeré porozumění a který žádné peníze na světě nemohou koupit, naplní vaše srdce dnes ráno. Hluboce se nadechněte. Cítíte přítomnost Boha tam, kde právě jste? Slunce už vyšlo, ptáci zpívají a boží stvoření se neznepokojuje tím, co bude jíst nebo co si obleče, protože náš nebeský Otec se o všechno postará. Ale já vím, že vaše srdce není často tak lehké jako srdce ptáků. Vím, že pro mnohé z nás se tato lehkost jeví jako vzdálená. Dnes mě Duch Svatý přivedl, abych s vámi mluvil o něčem, co nedává spát mnoha dobrým lidem, mnoha věrným lidem. Peníze. Možná jste se dnes ráno probudili a počítali účty. Možná je bankovní výpis první věc, kterou s obavami prohlížíte, ještě než se podíváte na nebe s vděčností. Žijeme ve světě, který křičí, že musíme hromadit, že musíme spěchat, že bezpečnost spočívá v číslech. Ale co kdybych vám řekl, že existuje staré tajemství, pravda, kterou nás Ježíš učil, která úplně mění způsob, jakým k nám přichází boží zásobování. Mnozí si myslí, že se Bůh nezajímá o naše účty, nebo, co je horší, že peníze jsou něco nečistého. Ale Bible říká opak. Říká, že Pán je náš pastýř a nic nám nebude chybět. Pokud něco chybí, pokud finanční úzkost převzala místo víry, musíme dnes ráno sladit naše srdce. Jste ochotni odevzdat svou peněženku, své dluhy a své sny do rukou toho, kdo je vlastníkem zlata a stříbra? Než se pustíme do této mocné modlitby o zjevení, chci vás pozvat, abyste se stali součástí této rodiny víry zde na kanálu Vedeni vírou. Pokud hledáte slovo, které uklidní vaši duši a přinese směr, přihlaste se nyní. Klikněte na tlačítko odběru a aktivujte zvonek. Tímto říkáte ano k přijetí této každodenní moudrosti do svého života, protože on žije ve mně a chce žít i ve vás. Zavřeme oči na chvíli. Představte si, že všechny vaše faktury, všechny vaše obavy o budoucnost leží na stole před Ježíšem. On se na vás nedívá s posuzováním. Dívá se na vás se soucitem. Začněme teď rozvazovat uzly chudoby. Bratři a sestry, rostli jsme s větou, která zní v našich uších a srdcích. Peníze jsou kořenem všeho zla. Tato věta, neustále opakována, vytváří neviditelnou bariéru mezi námi a boží finanční požehnání, které nám chce dát. Přiměje nás cítit vinu za to, že si přejeme důstojný život, za to, že chceme prosperovat, za to, že sníme o stabilitě pro naši rodinu. Ale dnes ráno vás zvu, abyste se podívali pozorně na Boží slovo. Pojďme tuto pravdu rozkrýt společně. Co písmo skutečně říká, a je důležité, abychom to pochopili, je, že láska k penězům je kořenem všeho zla. 1. Timoteovi 6:10. Všimněte si toho jemného, ale zásadního rozdílu. Není to samotné peníze, co je problém, ale naše vztah k nim. Ježíš nikdy neodsuzoval bohatství samo o sobě, odsuzoval srdce, které se k bohatství přitiskne tak silně, že obsadí trůn, který náleží pouze Bohu. Peníze jsou v podstatě nástrojem, prostředkem, směnným prostředkem. Stejně jako každý nástroj mohou být použity pro dobro nebo zlo, v závislosti na rukou a srdci toho, kdo je používá. Abychom tuto pravdu ilustrovali, podívejme se na biblické postavy, které Bůh požehnal velkým bohatstvím. Myslete na Abrahama, otce víry. Bible nám vypráví, že byl nesmírně prosperující, vlastnil velké stáda zlato a stříbro. Genesis 13:2. Jeho bohatství nebylo překážkou jeho víry, ale často svědectvím božího požehnání nad jeho poslušností. Používal své bohatství na podporu své rodiny, na pohostinnost pro anděly a na to, aby byl požehnáním pro národy. Nebo si vzpomeňte na Šalomouna, kterému Bůh dal moudrost a v důsledku toho neuvěřitelné bohatství. Kniha 1. Královská 10:23 říká:
Král Šalomoun byl bohatší a moudřejší než všichni králové země. Jeho bohatství bylo odrazem božího požehnání na jeho životě a království a on ho použil k vybudování nádherného chrámu pro Pána. Problém nikdy nebyl v prostředcích, v zlatě, stříbře nebo stádech, ale v tom, kde bylo srdce těchto mužů. Když Ježíš řekl mladému bohatému muži, aby prodal všechno, co má, a dal to chudým, Matouš 19:21, nestanovil tím univerzální pravidlo, že bychom měli být všichni chudí, nebo že chudoba je znakem svatosti. To ani zdaleka. Diagnostikoval konkrétní problém v srdci toho mladíka. Pro něj byly peníze modlou. Peníze byly jeho bohem, jeho bezpečností, jeho zdrojem radosti a identity. Ježíš ve své nekonečné moudrosti viděl, že jeho připojení k bohatství mu bránilo následovat Boha celým srdcem. To byla jeho osobní překážka pro království. Dnes ráno chci, abyste se zbavili jakékoliv viny, jakéhokoliv břemene, které na vás mohl nepřítel nebo falešné doktríny vložit za to, že si přejete důstojný život. Bůh nemá radost z bídy svých dětí. Naopak, on je dobrý otec, otec, který touží po tom nejlepším pro své děti. Myslíte si, že by pozemský otec, který miluje své děti, chtěl, aby trpěli hladem, žili v neustálém trápení kvůli dluhům, nebo neměli ani základní potřeby pro důstojný život? Samozřejmě, že ne. Jak mnohem více náš nebeský otec, který je dokonalý v lásce a zajištění. Říká nám ve Filipským 4:19. Můj Bůh naplní všechny vaše potřeby podle svých bohatství v Kristu Ježíši. Tajemství, které nás Ježíš učí a které je klíčem k odemčení božího zásobování, je o prioritách. Učí nás v Matouši 6:33. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a všechny tyto věci vám budou přidány. Klíčové slovo zde je přidány. Když postavíme Boha na první místo, když se jeho království a jeho vůle stanou naším největším cílem, on se postará o to, aby přidal všechno, co potřebujeme. Peníze se pak stanou služebníkem, nástrojem v našich rukou k naplnění božího účelu a ne pánem, který nás zotročuje. Když pracujete poctivě, když se věnujete svému řemeslu, ať už jste profesionál v kanceláři, farmář, který pěstuje na svém poli, řemeslník, který tvoří rukama, nebo někdo, kdo pečuje o domácnost s láskou a oddaností, ctíte Boha. Poctivá práce je způsob uctívání. Koloským 3:23 nám připomíná, cokoliv děláte, dělejte to celým srdcem jako pro Pána a ne pro lidi. Pane, dnes ráno lámeme každou mentalitu chudoby, každou omezující víru, která byla vložena do našich myslí a srdcí. Odmítáme myšlenku, že být chudý znamená být svatý, nebo že prosperita je něco hříšného. Svatost, ó Otče, je v poslušnosti tvé slovo, v hledání tvé vůle, a tvá vůle je, abychom měli život, a to v hojnosti. Jan 10:10. Ne hojnost plýtvání, okázalosti nebo chamtivosti, ale hojnost mít dost pro nás, pro naši rodinu a být kanálem požehnání pro ty, kteří to potřebují. Uzdrav, Pane, náš vztah k zajištění, k práci, k penězům. Ať vidíme peníze jako mocný nástroj tvého království k šíření tvé dobroty a lásky, a ne jako příčinu naší úzkosti, starostí nebo otroctví. Ať naše srdce je vždy obráceno k tobě, pravému Pánu všeho. Amen. Milovaní, vstupujeme do ještě hlubších vod, do principu, který vyzývá lidskou logiku a je klíčový pro boží zásobování v našich životech. Svět s jeho omezenou moudrostí nám říká: uchovávejte vše, co můžete, chraňte svůj poklad, hromadte pro těžké časy. Tato mentalita nedostatku nás vede k tomu, abychom zavírali ruce, zadržovali, báli se ztráty, ale Ježíš ve své nekonečné moudrosti nám představuje radikálně odlišnou cestu, velký paradox království.
Dávejte a bude vám dáno. Dobrá míra, natřesená, zatlačená a přetékající vám dají do klína. Neboť s mírou, s jakou měříte, bude měřeno vám. Lukáš 6:38. To je tajemství, které lidská logika nedokáže rozluštit. Abyste měli, musíte otevřít ruku. Abyste přijali, musíte nejprve dát. Je to princip sedby a sklizně, který se vztahuje na všechny oblasti našeho života, ale velmi silně na naše finance. Abychom to pochopili, představme si farmáře. Má v rukou hrst semínek. Pokud je všechny schová do stodoly, ze strachu, že dojdou, co se stane? Zkazí se, ztratí svou vitalitu a on nebude mít žádnou sklizeň. Ochránil svůj poklad, ale zaručil si vlastní hlad. Ale pokud má odvahu, víru, zasadit ta semínka do země, může se zdát, že ztrácí něco v daný okamžik. Otevírá ruku s tím, co má, ale ve skutečnosti zajišťuje budoucnost, zasévá naději na bohatou sklizeň. Jeho dar, jeho desátky, jeho pomoc druhým nejsou ztrátou, jsou semínkem. A Bible nám zaručuje v 2. Korinským 9:6. Pamatujte, kdo seje málo, také málo sklidí, a kdo seje hojně, také hojně sklidí. A nemluvíme tady pouze o penězích, Marilene, mluvíme o duchu štědrosti, o postoji srdce. Ježíš pozoroval chudou vdovu, která ve své krajní chudobě dala 2 malé mince, všechno, co měla. Marek 12:41-44. Z pohledu lidí to nic nekoupilo, bylo to bezvýznamné. Ale z pohledu Boha dala víc než všichni bohatí, protože dala ze své potřeby, ne z přebytku. Dala s vírou, s otevřeným a důvěřivým srdcem. Její dar nebyl o peněžní hodnotě, ale o úplném odevzdání jejího srdce. Bůh nepotřebuje vaše peníze, sestra, bratře. On je pánem všeho. Žalm 24:1 prohlašuje: Hospodin je země i vše, co je na ní, svět i ti, kteří v něm přebývají. Je pánem zlata a stříbra, jak nám připomíná Ageus 2:8. Ale žádá vaši štědrost, protože štědrost láme moc chamtivosti nad vaším srdcem. Když dáváte, když sdílíte, vyjadřujete duchovnímu světu a svému vlastnímu srdci: peníze mi nevládnou, nejsem otrokem nedostatku. Důvěřuji ve svůj zdroj, kterým je Bůh, a vím, že on je schopen naplnit všechny moje potřeby a vybavit mě k tomu, abych byl požehnáním pro ostatní. Štědrost je aktem víry a uctívání. Je to uznání, že vše, co máme, pochází od něj a patří němu. Je to způsob, jak uvolnit tok požehnání v našich životech. Přísloví 11:24-25 nás učí: někdo dává štědře a jeho bohatství roste. Jiný zadržuje to, co měl dát, a nakonec skončí v chudobě. Kdo požehnává, bude obohacen. A kdo pomáhá ostatním, také bude pomáhán. Štědrost není jen pro bohaté, je pro všechny, kteří důvěřují Bohu. Je to duchovní disciplína, která nás mění, činí nás podobnými našemu nebeskému Otci, který je největším dárcem všech. Pane, dnes ráno nás uč, abychom byli štědří. I když dnes máme málo, dej nám víru a odvahu rozdělit chléb, podávat ruku, sázet s radostí. Ať pochopíme, že zavřená ruka k dávání je také zavřená ruka k přijímání. Otevři, ó Otče, tok štědrosti v našich životech. Ať náš dar není z povinnosti, ale aktem uctívání, příjemnou vůní, která stoupá k tvému trůnu. Ať tím, že dnes pomůžeme někomu, že zasadíme do tvého království, skutečně sloužíme Kristu, který se stal chudým, aby nás svou chudobou obohatil. Ať naše štědrost je svědectvím tvé lásky a tvé věrnosti v našich životech. Amen. Bratři a sestry, zajímavý paradox, ale je mnoho lidí, kteří umí dávat, kteří jsou štědří, kteří se snaží požehnat druhým, ale mají obrovskou obtížnost přijímat. Možná jste to vy. Pomáháte všem, pečujete o všechny, vyčerpáváte se, abyste naplnili potřeby druhých. Ale když se někdo pokusí vás požehnat, když vám Bůh chce dát finanční vítězství, příležitost, dar, vy couváte. Cítíte, že si to nezasloužíte.
Myslíte si, to je příliš dobré, než aby to byla pravda. Nebo nejsem hoden tolik věcí. Poslouchejte dobře, sestra, bratře. Boží zásobování není založeno na vašich zásluhách. Není to odměna za vaši dokonalost nebo za vaše úsilí. Boží zásobování je založeno na jeho nekonečné dobrotě, na jeho nezasloužené milosti a na vaší víře přijímat. Ježíš řekl v Matouši 7:7: Proste a bude vám dáno, hledejte a najdete, klepejte a otevře se vám. Neřekl proste a pokud budete dokonalí, dám vám. Učí nás prosit o každodenní chléb, Matouš 6:11. Důvěřovat, že on naplní naše základní potřeby a ještě víc. Přijímat vyžaduje pokoru. Vyžaduje to uznání, že nejsme soběstační, že potřebujeme Boha a že on používá lidi a okolnosti, aby nás požehnal. Je to akt víry přijmout, že Bůh nás chce požehnat, ne proto, že jsme dobří, ale protože on je dobrý. Když Bůh pošle nečekanou pracovní příležitost, zákazníka, který se objeví z ničeho, zázračnou slevu na dluh, nebo dokonce dar od někoho, koho jsme nečekali, přijměte to s vděčností. Neodmítejte Boží lásku. Nedovolte, aby falešná pokora nebo pocit nezaslouženosti ukradli požehnání, které pro vás má. Pamatujte na Jakuba 1:17. Každý dobrý dar a každé dokonalé požehnání přichází shora, sestupuje od Otce světel, v němž není změny ani stínu proměny. Někdy Boží zásobování přichází tajemnými způsoby, Marilene, které zpochybňují naši logiku a naše chápání. Pamatujte na Eliáše, proroka, kterého krkavci krmili u potoka Kerit, 1. královská 17:4-6. Kdo by si pomyslel, že nečisté ptáky použije Bůh k tomu, aby přinesli jídlo pro Božího muže? Pamatujte na Petra, který našel minci v ústech ryby, aby zaplatil daň. Matouš 17:27. Boží ekonomika nezávisí na ekonomice vaší země. Nezávisí na burze, politických krizích nebo kolísání trhu. Funguje v nadpřirozeném, skrze cesty, které často nemůžeme předvídat ani pochopit. Bůh je Bůh nemožného a jeho zásobování může přijít z míst, odkud to nejméně čekáme. Může použít přítele, cizince, kreativní nápad, příležitost, která se objeví z ničeho. Důležité je mít otevřené srdce a aktivovanou víru, abychom mohli rozpoznat a přijmout tato požehnání. On nás zve, abychom na něj hodili všechny naše starosti, protože on se o nás stará. 1. Petr 5:7. Nechce, abychom žili v neustálých obavách, ale v pokoji, důvěřujíc v jeho věrnost. Milovaný Otče, otvíráme dveře našich srdcí, abychom přijali tvé zásobování. Odpusť nám všechny chvíle, kdy jsme pochybovali o tvé péči, všechny chvíle, kdy jsme odmítali tvá požehnání, protože jsme si mysleli, že nejsme hodni. Odpusť nám, že jsme si mysleli, že musíme nést svět na vlastních zádech, že jsme se snažili vyřešit všechno vlastními silami. Prohlašujeme nyní s vírou a pokorou: přijímám finanční uzdravení, přijímám moudrost, jak se dostat z dluhů, přijímám kreativitu pro generování příjmu, neodmítám tvá požehnání. Jsem syn, jsem dcera a mám nárok na dědictví svého Otce, dědictví pokoje, zásobování a hojnosti v Kristu Ježíši. Nech nás tvůj Duch Svatý vybaví k rozlišování a přijímání každého daru, který přichází od tebe. Amen. Milovaní bratři a sestry, víra hory přenáší, to je nepopiratelná pravda. Ale moudrost staví domy a právě o té praktické moudrosti musíme nyní mluvit. Není efektivní modlit se za prosperitu, za finanční zázrak, pokud když prostředky přijdou, my je plýtváme, špatně spravujeme nebo je používáme nerozumně. Víra nám otevírá dveře k zásobování, ale moudrost nás učí, jak tyto dveře udržet otevřené a jak rozmnožovat to, co jsme dostali. Ježíš hodně mluvil o správě, umění dobře pečovat o to, co není naše, ale co nám bylo svěřeno. Vyprávěl nám podobenství o talentech.
Matouš 25, 14, 30, kde každý služebník dostal jinou částku, ale všichni byli souzeni podle toho, jak spravovali to, co jim bylo dáno. Toto podobenství nás učí, že vše, co máte, váš dům, váš plat, vaše auto, vaše oblečení, vaše talenty, váš čas, patří Bohu. Nejste vlastníkem, jste správce, administrátor. A dobrý správce dobře pečuje o majetek svého pána, snaží se ho rozmnožit a uctít ho. Finanční nepořádek, impulzivní utrácení, nakupování za účelem vyplnění emocionálního prázdného místa, nedostatek plánování, to vše jsou pasti, které nás odvádějí od božího záměru pro naše finance. Přísloví 21:20 nás varuje. V domě moudrého je drahocenný poklad a olej, ale hlupák je sežere. Moudrost nás volá k tomu, abychom byli opatrní, abychom plánovali, šetřili a investovali s rozlišováním. Bible říká v Jakubovi 1:5, pokud někdo z vás postrádá moudrost, ať prosí Boha, který všem dává štědře, bez výčitek a bude mu dána. Modlili jste se někdy za moudrost předtím, než jste udělali důležitý nákup? Modlili jste se za to, jak investovat své peníze, jak uspořádat své finance, jak se dostat z dluhů? Bůh se zajímá o tyto detaily vašeho života, protože ovlivňují váš pokoj, vaši schopnost sloužit a vaši svobodu. Dluh, Marilene, je formou otroctví. Přísloví 22:7 je velmi jasné. Bohatý panuje nad chudými a kdo si půjčuje, je služebníkem toho, kdo půjčuje. Boží záměr pro vás je svoboda, ne otroctví. On chce, abyste byli svobodní, abyste mu sloužili, abyste požehnali své rodině a byli kanálem požehnání pro druhé. Proto je finanční moudrost stejně důležitá jako víra. Pomodleme se dnes za strategii. Bůh vám může dát podnikatelský nápad, může vám ukázat, kde omezit zbytečné výdaje, může vám dát disciplínu šetřit, může vás inspirovat hledat vědomosti o financích. On vás může vést k mentorovi, kurzu, knize, které změní váš přístup k penězům. Nečekejte jen zázrak, který spadne z nebe bez vaší účasti. Bůh často vykonává zázraky prostřednictvím moudrosti a jednání, které nám dává. Pane, dávej nám ducha excelence ve všech oblastech našich životů, zejména v správě zdrojů, které nám svěřuješ. Ať jsme dobrými správci, věrnými v malém, abychom mohli být věrní i v mnohém. Ať neutratíme to, co nemáme, abychom ohromili lidi, kterým na nás nezáleží, nebo abychom vyplnili prázdnoty, které může naplnit jen ty. Ať je náš finanční život organizovaný, čistý a transparentní, aby tvé jméno bylo oslaveno prostřednictvím naší stability, naší štědrosti a naší svobody. Vyveď nás z dluhového jámy, Pane, nejen zázrakem okamžitého osvobození, ale skrze změnu našich návyků, našeho myšlení a našeho způsobu, jak vidíme a nakládáme s penězi. Posilni nás, abychom byli věrnými správci, abychom mohli užívat hojného života, který máš pro nás, a být požehnáním pro tvé království. Amen. Bratři a sestry, dospěli jsme na konec této ranní modlitby, ale chci, abyste pochopili, že toto není konec něčeho, ale začátek nové historie ve vašem finančním životě. Hluboce se nadechněte znovu. Cítíte, jak váha opouští vaše ramena, jak úzkost mizí, jak naděje kvete ve vašem srdci. Nejste v této bitvě sami. Bůh Jákobův, Bůh, který otevřel Rudé moře, Bůh, který rozmnožil olej vdovy v Sareptě, 1. královská 17:8-16. Bůh, který rozmnožil chléb a ryby, aby nakrmil zástupy, Matouš 14:13-21. Je ten samý Bůh, který se stará o váš domov dnes, který zná každou vaši potřebu a má plán pro vaše zásobování. Je to Bůh, který vidí vaše trápení, který slyší váš nářek a je připraven jednat ve váš prospěch. Je to Bůh veškeré hojnosti El Shaddai, Bůh všemohoucí, který má více než dostatek, aby naplnil každou vaši potřebu. Nezáleží na velikosti vaší finanční výzvy, náš Bůh je větší.
Je věrný, aby naplnil každé svá zaslíbení. Pojďme tento okamžik spečetit modlitbou o úplné odevzdání, neochvějné víry a prorockého prohlášení o vašich financích. Pane Ježíši, hluboce ti děkuji za toto mocné slovo, které zasáhlo mé srdce dnes ráno. Teď rozumím jasněji, že peníze jsou služebníkem, nástrojem v mých rukou a že ty jsi můj absolutní pán. Posvěcuji svůj finanční život tobě, každou korunu, každý zdroj, každou příležitost. Požehnám svůj bankovní účet, ne kvůli částce, kterou dnes obsahuje, ale protože je to kanál tvého zásobování, nástroj pro tvoji slávu. Požehnám svou práci, své ruce, svou mysl, aby byly produktivní a plodné pro tvé království. Reprihuji nyní, ve jménu Ježíše, každý duch zloděje, který se snaží krást, zabíjet a ničit mé finance. Reprihuji každou nečekanou ztrátu, každé výdaje na nemoc a nehody, které neoslavují tvé jméno. Prohlašuji ochranu Ježíšovy krve nad svými majetky, nad svým majetkem, nad vším, co jsi mi svěřil. Ať je v mém domově hojnost chleba, ať je stůl vždy plný, ne pro plýtvání, ale pro důstojnost a štědrost. Ať jsem kanálem požehnání pro svou rodinu, svou komunitu a pro potřebné, roztahuji tvoji ruku lásky a zásobování. Rozhoduji se ti důvěřovat, Pane, nad všechny okolnosti. I kdyby fíkovník neplodil, i kdyby na révě nebyl žádný plod, i kdyby olivovníky lhaly a pole neplodily, i kdyby ovce byly z pastvin a v ohradách nebyl dobytek, přesto se budu radovat v Pánu, Bohu mé spásy. Habakuk 3, 17, 18. Protože moje jistota není v zlatu, není ve stříbře, není v mých věcech, ale v Pánu, který stvořil nebe a zemi, můj věrný poskytovatel. Důvěřuji, že ty máš pro mě to nejlepší. Ve jménu Ježíše. Amen. Pokud jsi cítil Boží pokoj, který dnes zasáhl tvé finance touto modlitbou, pokud byla tvá víra obnovená a naděje vzplála v tvém srdci, chci tě požádat o čin víry. Nech v komentářích níže větu: Bůh je mým zdroj a nic mi nebude chybět. Prohlaš to veřejně, ať tvé prohlášení inspiruje ostatní a posílí tvoji vlastní víru. A nezapomeň sdílet toto video s někým, kdo potřebuje finanční zázrak, s přítelem, rodinným příslušníkem, kolegou. Rozšiřme tuto řetězovou víru, tuto zprávu naděje a zásobování. Dej like a přihlas se na kanál, pokud jsi ještě nepřihlášen. Ať tě Bůh požehná a tvůj den je produktivní, požehnaný a plný dobrých zpráv. Buď v pokoji Pána a pamatuj, on se stará o tebe v každém detailu, dnes i navždy. Až do další modlitby zde na Vedení vírou.